Jsme v instalaci v galerii Jelení, která je součástí výstavy Umění navzdory času, kterou připravil Ludvík Hlaváček, a její hlavní část je v galerii Kurzor, naproti přes dvůr Pekárny. Obvykle známe ty dvě galerie, které mají samostatný program, ale tentokrát výjimečně je překlenuje tady ta společná výstava a Ludvík Hlaváček mě do té společnosti vystavujících umělců přizval a byl tak velkorysý, že mi poskytl celý prostor galerie Jelení. Ta práce se jmenuje Science Friction, tedy friction jako tření. Něco, co máme spojeného s tím, že každý pohyb klade nějaký odpor, nebo musí překonávat nějaký odpor. A to, že tady ta vědecká estetika, která je sama o sobě poutavá, je pěkná, dá se s ní pracovat, tak odkazuje právě k tomu, kdy se jaksi naděje celého lidstva současného upínají k různým technologiím, k různým vědeckým objevům a k různým vynálezům, které nás mají spasit. A to se samozřejmě nedaří. A to je to druhé slovíčko, to je ten odpor, to friction. Když v umění se často používal ten žánr, že jo, science fiction, tak tady ta hříčka s tím R v tom slově ukazuje na to, že ten pohled do budoucnosti není samospasitelný. Že důležitá je přítomnost a důležitá je i ta krása světa kolem nás a vnímání, umění a kompozice a takové ty klasické hodnoty. Ale tady ten prostor je taková klasická white cube, která si řekla o nějaký velký formát. A ty velké formáty jsou takové jako obklopující, že vás jako zahrnou do toho, že vytvoří takové to, říká se to imerzivní prostředí, že celé prostředí, jako kdyby jsme se ocitli v nějaké jako zvláštní laboratoři najednou. A díváme se na něco, co pozorují ty vědci na nějakých těch velikánských displejích a teď o tom jako diskutují, co se to tam vlastně odehrává. Pozorujeme, jak se ty jednotlivé záběry dělí na menší a menší frakce, jako kdyby se chtělo zkoumat víc a víc do detailu, ale někdy se nedozkoumáme úplně do konce. A to dělení na menší a menší iterace a množení neustále těch informací probíhá všechno zároveň v těch obrovských plochách.